Strana 13, cvičení 1. Přečteme si zadání. Rozhodněte, zda jsou na obrázku narýsované přímky. Přímka K je rovnoběžná s přímkou N, pro které platí bod A leží na přímce N, bod B neleží na přímce N. Tak já tady vidím úkol ABC, takže to vezmu po pořádku. Rozhodněte, zda jsou ty přímky K N, rovnoběžné. No, když se na to tak podívám, tak vidím, že tady mají přímka N a přímka K společný bod. Čili tady ty přímky rovnoběžné 100% nejsou. Takže tady vybír, vybírám ne. No a máme tady. Ano tyhle ty jsou rovnoběžné, aspoň na první pohled. Pro které platí bod A leží na. N, na přímce N. Tak to je tady a podívám se sem, tady leží na K, takže tady už zrovna vybírám také N, no a podívám se na tu poslední podmínku, bod B, neleží na přímce N, ano, tady leží na přímce K, tady, ano, tady to neplatí, takže jenom tohle to je to tak, tahle ta možnost, ano, svítíme zeleně, takže v úhloze A jsou přímky k a n nebo n a k rovnoběžné a bod a leží na přímce n a bod b neleží na přímce n leží na přímce k